Dej na ty koule víc hlíny. Chlapci, co to je? Že by sop? Já už vás mám dost. Vy čtyři neberete výtvarnou výchovu vážně. To je zločin. Podle vás není důležitá? Když ona je spíš pro teplouše. Já mám výtvarku rád. Vidíte? A to je podle vás legrační? Myslíte si, že je? Tak vy čtyři zůstanete odpoledne po škole a vytvoříte nový objekt. To nemůžete. Ale můžu, jsem vaše učitelka. Ale jen výtvarky. Takže 2 hodiny. Myslíš si, že je správná? Jak to s náma vůbec mluví? Je to píšouzová. Tohle jí nedarujeme. Dneska večer uděláme něco drastického. A co? Zjistíme, kde strýblovka bydlí. Půjdeme tam a upravíme jí dům. No. Jak upravíme? Vyzdobíme jí ho hajzl papírem. Aha. Co je to s tebou? Jseš posranej? Ticho, chlapci, tohle není hra, to je váš trest. Fajn, ale večer se budeme smát, my krávy. Já, my se ti pomstíme, babo. Ano, přijde to zítra. Jestli bude chcete, to stačit, můžete se to zaspovědět. Nevypadá to podezřele, koupíme ještě něco, aby to nebylo nápadný. No tak jo. Balíček žvejkaček. Co, chlapci, všechno jste našli? Jo, všechno. Tak jo, ukažte. Toaletní papír, toaletní papír, toaletní papír, toaletní papír, toaletní papír. Co se chystáte dělat večer? Kouknem na bednu a zahrajem si nějakou hru. Odpočinkový večer, toaletní papír, toaletní papír a toaletní papír. A hele, s těmi žvíkačkami opatrně, chlapci. Nelepte je ze spodu na stoly. Jistě. Dobře, toaletní papír, toaletní papír, toaletní papír. Hele, synku, minulý týden si tady taky nakupoval toaletní papír. Jo, máte recht. Toaletní papír, toaletní papír. To jsi taky upravoval něčí dům? Ne, měli jsme k večeři fachytas. Aha.